Jak jste si asi všimli v předchozích dílech Games TV, tohle studio je takové moje království. A v díle dnešním vám z něj pro změnu doporučím království, která můžete za vlastní přijmout vy. To první přichází z Polska a za nenápadným názvem Regalia a také za nevýrazným japonská RPGčka imitujícím zpracováním ukrývá nečekaně bohatou a také zábavnou hru o návratu pravoplatného dědice na pobořený trůn. Tím trůnem je kdysi pyšné město Askalia a tím dědicem hrdina, který se do toho hrdinství moc nehrne. Wait, but that's not our hero. This is our hero. I can't feel my legs. Kay a jeho rodina, čítající ještě dvě sestry a také věrného ochránce rytíře Griffitha, je však okolnostmi, konkrétně jedním nevybíravým, nebo vlastně spíš extra vybíravým exekutorem, donucena se celého panství ujmout a pokusit se mu vrátit někdejší vyhlas. Než se ale do tohohle vracení pustíte, čeká vás poměrně dlouhý úvod, během kterého se ještě Regalia rozhodně netváří jako něco, čemu by stálo za to věnovat prostor v Games TV. Jenomže hra se skrze tunu v celku vtipných rozhovorů, kterých se účastní například duch vašeho předka, jehož popel se vám podařilo vylouhovat na místo čaje, tak tahle hra se postupně rozevře do krajiny a do dobrodružství rozkročeného mezi správou hradu a podhradí, budování vztahů v rámci rodiny i s vašimi poddanými a pak konečně výpravy do okolního světa. Tam přicházejí ke slovu jednak různá setkání a dílčí rozhodnutí, která v nich musíte dělat, no a hlavně tahové bitvy. A ty vám dokážou už na základní obtížnost solidně zatopit, takže pokud by vás na Regálii zajímal jen příběh, nejnižší obtížnost vám umožní souboje pohodlně přeskakovat. Připravíte se ale o povedenou taktickou složku hry, protože s postupným lanařením nových parťáků, vylepšováním jejich schopností a také s novými a zákeřnějšími nepřáteli jsou tahové partie čím dál rafinovanější. A skrze extra výzvy typu pobytí nepřátel do určitého počtu kol zaměstnají i nejnáročnější strategii. Let's get dangerous. Look at you. Let us strike. No one. Odkrývání jednotlivých regionů je přímo provázáno se zvelebováním vašeho panství, ať už skrze získané peníze a zdroje, nebo nové postavy, které vám hrad a podhradí zabydlují a odemykají další prvky bobtnajícího celku. Ten navíc obsahuje nejedno překvapení nebo nečekaný nápad a trochu mi připomněl někdejší pecku King's Bounty, zdánlivě nenápadnou záležitost od malého studia, ukrývající netušené hloubky a také skvělý humor. Nesnad, že byste se v Regálii řezali smíchy od začátku do konce, ale obzvláště na herní poměry jde o hru opravdu vtipnou. No a jak už jsem naznačoval, taky velice ukecanou. Různých konverzačních scén je tu opravdu požehnaně a jakkoliv nemůžu srovnat s polským originálem, anglická verze vykazuje skvělý jazyk i dubbing. Is everything okay? It could not be better, kind and handsome stranger. Zatímco v království ze hry Regalia se mluví skoro neustále, království s velkým K se obejde skoro beze slov. A přesto, nebo právě proto, jde o jednu z nejpůsobivějších her posledních let. Premisa je zcela jednoduchá. V roli královny či krále putujete krajinou a snažíte se vybudovat své království z trosek toho předchozího. Pod sebou máte jednak sedlo koně, který vás vozí náhodně vygenerovanou krajinou a posléze také poddané, které vábíte rozhazováním zlaťáků. Zlaťáky zároveň vkládáte do interaktivních prvků, ze kterých pak rostou hradby, věže nebo různé další užitečné budovy a vybavení. S jehož pomocí jednak rozšiřujete své království a hlavně odrážíte sílící noční nájezdy od démonických útočníků.
Původní verze hry z roku 2015 někde tady končila a nechala vás jen navyšovat počet dní, které vaše království přežije. Ale letošní rozšířená edice s výmluvným podtitulem New Lands posouvá celý koncept dál. V krajině totiž záhy objevíte vrak lodi, který lze za nemalé množství zlaťáků postupně vrátit do plavby schopného stavu a vyrazit na další a další ostrovy, kde číhají čím dál obtížnější nepřátelé. Aby toho nebylo málo, nad hlavou vám nově visí Damoklův meč v podobě zimy, která po určité době přijde a už nikdy neodejde, což v praxi znamená ztrátu do té doby spolehlivých zdrojů příjmu, tedy lovu a zemědělství. Přísun zlaťáků lze do určité míry dorovnat správným využitím bankéře, jenomže než vám dojde, jak vlastně bankéř funguje, stihne vám umrznout klidně i několik království. Právě v tomhle totiž spočívá další část kouzla, které Kingdom nabízí. Jeho zákonitosti si musíte objevit sami. Naštěstí ale tohle objevování probíhá v nádherně zpracovaném herním prostředí, které skvěle pracuje se zdánlivě zastaralým pixelartem, ale křeše z něj ve spolupráci s ozvučením a skvělou hudbou obrovskou porci atmosféry. Jakkoliv je jádro hry repetitivní, různé proměny počasí nebo třeba příchod obávaného krvavého měsíce dělají s Kingdom velice silný a místy až skoro meditativní zážitek. No a na retro stylizaci navážu jedno retro doporučení. Roku 1999 totiž vyšla jedna unikátní hra, která dodnes nemá obdoby. Král dračího průsmyku je v určitých herních kruzích naprostým kultem, i když se téhle hry prodalo jen pár tisíc kusů. Pokud ale patříte mezi fanoušky série The Banner Saga, tak vězte, že jedním z jejich hlavních inspiračních zdrojů byl právě King of Dragon Pass. Za statickými obrazovkami a ručně kreslenými ilustracemi se ukrývá cosi mezi strategií, simulátorem a RPGčkem, ve kterém řídíte jeden z klanů obývajících fiktivní svět Glorantha. Ten se poprvé objevil v deskové hře ze 70. let a vychází jednak ze severské mytologie, ale potom také z imaginace amerického designera Garyho Staffordha, který se podílel i na videoherní adaptaci. Ta sice zestárla především co se ovládacího rozhraní týče a vyznat se v jednotlivých prvcích a pravidlech chce kus trpělivosti a také načtení informací z manuálu, ale přesto se králem dračího průsmyku můžete stát i 18 let po vydání a bude to epos, který vám nenabídne ani zmiňovaná Banner Saga. Zatímco v ní totiž doprovázíte armádu či armády putující daným směrem a v uvozovkách pouze upravujete jejich jinak nalinkovaný osud, King of Dragon Pass simuluje vývoj složitých vztahů a interakcí, ať už v rámci vašeho klanu nebo v rámci celé Glorantha, kam samozřejmě spadají nejenom další konkurenční klany, ale také různí bohové a okolní vlivy, se kterými se musíte popasovávat. Sice vás přitom ovlivňují názory předáků vašeho klanu, ale veškerá rozhodnutí zůstávají jenom na vás. Budete rozhodovat o správě a využití pastvin, budete vyjednávat spojenectví i podmínky kapitulací, pořádat dobrodružné výpravy nebo nájezdy a hlavně řešit tuny konkrétních událostí, které má hra v zásobě a jejichž dopady dokážou být nečekaně palčivé. Když například potrestáte partičku Seagrů, kteří dělali neplechu ve vaší osadě, může celá situace vyeskalovat k jejich vykázání z vašeho klanu a přidání se ke klanu, který s vámi válčí. A Seagři v něm budou mít extra motivaci vám všechno oplatit i z úroky. Cílem hry je spojit několik klanů do kmene a stát se jeho králem buď na 10 let, nebo pokud zvolíte další hru, z této pozice sjednotit všechny kmeny pod svou vládu a stát se tím titulním králem dračího průsmyku. Spíš než na léto je tohle zábava na dlouhé zimní večery, ale pokud vás třeba neláká být vládcem či vládkyní pláží nebo všech moří, jsou dnešní tipy doslova královskou alternativou.